Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa, vítám vás na kanále Ušmajdy. A dneska to bude video povídací, protože jsem si na Instagramu řekla o Ask. Možná se teď budete trošku divit tomu mýmu rádoby vánočnímu vzhledu. Já jsem teď točila vánoční kampaň nebo vánoční anketu pro Vivantis. Takže jsem se vyšnořila do takových vánočních tónů, takže dneska červená rtěnka. Když se podíváte, mám tady takhle i efektní zelené tečky kolem linek očních. A musím se přiznat, že otázky v Asku jsou tentokrát velice, velice zajímavý. Dokonce bych řekla, že tam nejsou otázky, které by byly úplně tuctový. Takže si myslím, že tenhle Ask bude docela výživný. A samozřejmě byla jsem tam poprosena, že pokud se mi nějaká otázka, pokud se mi na nějakou otázku jako nebude chtít úplně odpovídat, že nemusím, že ji musím přeskočit, tak já moc děkuju, teda jako, že jste mi to dovolili, protože možná třeba jsou tam otázky, které jsou na mě až moc soukromí a uvidíme, je jich tady jako hodně, je jich tady přes 30. Takže Simi se ptá, když stavíte ten domeček, jak dlouho vám to trvalo, než jste vybrali přesný projekt, jak stavba bude vypadat, popřípadě jaká firma vám stavbu provádí. My jsme si celkově barák dělali sami, navrhovali sami, pak projektant s náma doladil už jenom nějaký detaily. Začali jsme stavět v červnu roku 2016 a za měsíc se stěhujeme. Stěhujeme se teda v listopadu 2017 a celý barák děláme své pomocí. Celý barák staví můj přítel, jeho tatínek a máme k tomu kruce jednoho zedníka. A plus samozřejmě pomůže z rodiny, kdo zrovna může. Jsou prostě lidi, na který se vždycky můžeme spolehnout a vždycky tam přijedou. Takže všechno své pomocí. Je to ohromný nápor na nervy, jednoznačně, ale věřím, že to bude díky tomu stát za to. All you need is love 92. Ahoj, já tě dlouho sleduju, ale Asky jsem neviděla, se přiznám. Mě by zajímalo, když jste spolu s přítelem, tak dlouho zda bude svatba a miminko, určitě v budoucnu, ano. Jaký dárek by tě rozhodně nepotěšil, ať na narozeniny či Vánoce? Tak to popravdě netuším, nenapadlo mě úplně nic, co bych, z čeho bych jako neměla radost. A to je všechno. Tak popravdě teď asi na nic jako úplně jako nepřijdu, asi by mě nepotěšila sekačka na trávu nebo pila, ale věřím i to, že bychom v baráku jako užili. Romča se ptá, Lucí, moc mě bavíš, vím, že jsi zhubla. Držela jsi něco speciálního, kolik máš plánu schodit a co tě motivuje? Dneska jsem se vážila, k dnešnímu dně je to přesně 11 kilo. Je to 11 kilo za nějakýho... Mně už se nějaký poslední měsíce ty kila jakoby úplně nehejbou, takže dejme tomu, že jsem zhubla nějakých 10 kilo za půl roku. Čím to bylo? Hodně stresu. Můj jednoznačně mý hubnutí není nic, co by mělo být nikomu příkladem. Stavba domu, změna práce, se kterou jsem se dlouho vyrovnávala, protože, jak už jsem říkala v některém z Asků, nejsem typ člověka, který úplně dobře zvládá změny. A plus jsem asi 2 dny před Štědrým dnem měla zubní zákrok, který mě bolel tak extra, tak hrozně moc, že jsem se den před Štědrým dnem totálně zdopovala práškama, jakože jsem si dala šílenou kombinaci léků, abych vůbec mohla v práci vydržet. A byla jsem teda, popravdě se přiznám, že se divím, že jsem vůbec pak dojela těch 5 kilometrů domů autem, protože kdyby mě zastavili někde policajti, tak mě snad zavřou nebo zastřelej, protože já jsem byla pod těma práškama úplně mimo. A přiznám se, že tohle mi hrozně moc rozhrašilo žaludek. Já jsem, myslím, že ještě měsíc nebo dva jsem se dávala z tohohle jakoby předávkování prášku jakoby dohromady. Takže tohle v uvozovkách napomohlo i tomu, že jsem jakoby nemohla tolik jíst. Takže co teď? Já jim prostě normálně. Když mám chuť si dát tousta z McDonaldu, tak si dám tousta z McDonaldu. Je pravda, že jsem do svého jídelníčku zařadila velké množství salátů na různé obměny, což můžete vidět i na mém Instagramu. Když mám chuť, tak si dám svíčkovou. Já se přiznám, že to neřeším. Možná to, že teď jakoby finišujeme s domem a že samozřejmě v práci je toho hodně, protože teď končili dovolený, teď už díky bohu snad bude větší klid, tak možná díky tomu, nebo
i z toho důvodu, jakoby ten přísun toho jídla byl pořád malý, ale říkám, nepřibírám vůbec, ba naopak prostě třeba za týden to půl kilo, jakoby jde ještě dolů. Co mě motivuje? Je to příjemný, je to příjemný. Momentálně musím nakoupit spoustu nových věcí do šatníku, protože mě jsou veškerý džíny velký. Jediný, kterými jsou pořádně, jsou světlý a jak už jsem říkala někde, tak já světlý džíny v zimě nenosím. Mně se to prostě k zimní bundě a ke kozačkám absolutně nelíbí, takže to nenosím. Takže teď mám lov na zimní bundu, která je mi samozřejmě velká, takže teď scháním zimní bundu, scháním teda nějaký džíny. Tohle je velice příjemný, jako jednoznačně tohle tak jako člověka motivuje, samozřejmě všímají si toho lidi, což je taky hrozně příjemný. A jednoznačně, co doporučit? Cestu, jakou jsem měla předepsanou, já jednoznačně ne. Takže pokud chcete, tak se nad tím zamyslete, jestli chcete s tím svým tělem něco dělat. A pak třeba stačí jenom, mě vždycky, co vždycky zabralo mě jednoznačně, bylo rozložení si jídelníčku do 5 jídel denně. A opravdu jsem si musela i nařizovat budíka, ale fungovalo to. Prostě dokonce jsem večer v těch 2-3 jídlech už neměla ani tolik hladu, ale stejně jsem to jakoby snědla. Fakt pravidelnost jídla udělá neskutečný divy. Tam je Ivana. Ahoj, strašně ráda tě sledujem, vždy se celé video usmívám. A takže už si přesvědčila přítele, aby ti dovolil pejska? O tomhle spolu debatovat nebudeme. Já budu mít jezevčíka. Ano. Tímto tohle debatu jednoznačně končím. Lenartová, jo, Lenartová, Veronika, umíš odhadnout člověka při prvním setkání nebo nedáš na první dojem? Já jsem si vždycky myslela, že dokážu lidi odhadnout. A poslední asi třeba 2 roky jsem měla pár případů, kdy jsem se tak hrozně moc spálila, že evidentně odhadnout člověka nedokážu. A jestli dám na první dojem asi jo, protože si myslím, že... Já to teď chviličku přeruším. Tak, už jsem tady, mě volala kolegyňka z práce, takže jsem to musela vzít. Co osudový setkání? Či už s chlapem, nebo se ženou? Ať se jedná o partnera, kamarádku a teda a teda. Moje osudový setkání jednoznačně beru jako setkání s mojí nejlepší kamarádkou Petrou. Péťu mi seslal opravdu Bůh z nebe. Je to nejsrdečnější, nejláskyplnější a nejúžasnější člověk, který ho ve svém životě mám. Prostě to tak musím říct. Jasně, člověk si samozřejmě váží své rodiny, ale pak jsou tady prostě takový jako ty pouta, který jsou něčím úplně specifický a speciální. Ona je neuvěřitelná. Já můžu mít období, kdy na ní nemám čas, kdy se může zdát, že na ní prdím, ale ona mi to nikdy v životě nevyčte. Ba naopak prostě čeká s otevřenou náručí, když mám jakýkoliv bebíčko, jakoukoliv bolístku na srdci a je tady vždycky prostě. A vždycky mě dokáže něčím vyšokovat, něčím překvapit. Vždycky je tu pro mě. Tohle přátelství je největší dar, kterýho se mi mohlo v mém životě dostat. Takže jednoznačně to. A pokud jestli mi přišly nějaký, jako, nějaké mužské plemeno do života, jak tady přesně zněla ta položená otázka, abych jako úplně nekecala. Osudový setkání. Ano, určitě jsem ve svém životě v průběhu 30 let poznala osudový setkání s chlapama. Jak už s přátelem, jak už s chlapama, který jsou třeba dodnes moji přátelé nebo partner, tak jednoznačně ano. Je pár. Určitě bych si dokázala představit i konkrétních lidí, ženy, muži, který změnili nějakým způsobem můj život. Ano, jednoznačně jo. A pak ještě otázka, jestli mi nebude chybět Kladno, když je hotovej domek a odstěhuju se. Bude. Já jsem na Kladno hrozně zvyklá a musím se přiznat, že vlastně Královice, kam se stěhujeme, jsou 4 kilometry za Slaným a Slaný já ráda nemám vůbec. Ale víte co, já sednu do auta a jsem na Kladně za 20, za 25 minut maximálně. Takže jsem vlastně zjistila, že tohle to vůbec nebudu řešit. Ale samozřejmě je to o nějaký pohodlnosti. Monča se mě ptá, jestli si chci pořídit zvířátko a jestli jo, jaký bych chtěla. Ano, mým snem velkým je mít jezevčíka.
Trpasličího, krátkosrstýho, černýho jezevčíčka a hrozně, hrozně, hrozně se na to těším. A určitě budeme mít kočku, budeme mít 100 pro kočku, budeme mít podle mě někdy začátkem roku, až bude, až jako najdeme nějaký koťátko, který mi padne do oka. Tak budeme mít kotě, dokonce už mám pro ně vymyšlený jméno, ale nebudu to říkat, protože byste se mi smáli. Ale určitě budeme mít i kočičku. Když si koupím jezevčíka? No, to nevím právě. Svinel. Ahoj Luci, mě by zajímalo, jestli ti tady na Instagramu bylo někdy nepříjemno, co se týká otravných a vtíravých faninek rádoby kamarádek. A na to píše Lucinka, Fashion Killer, že to je skvělá otázka a že by jí to taky zajímalo. Ne. Ne, co se týče otravných faninek a rádoby kamarádek, já nemám otravné faninky. Já musím zaklepat, že se mi opravdu neděje to, že by mě někdo na Instagramu obtěžoval. Hejty na Instagramu nemám vůbec žádný, ale jakože vůbec žádný. Nevím, kdy se mi naposled stalo, aby mi napsal někdo něco špatného. Je pravda, že na to, že teda, řekněme, jsem videobloger, nebo já nemám ráda slovo youtuber, mně slovo youtuber přijde hrozně dětský, tak říkám videobloger. A tak na to, že jsem videobloger, tak já prostě mám svůj účet soukromej, tudíž se absolutně nehoním za odběrem sledujících, ač teda jako se nám to krásně běží, blíží jako k pěkným číslům, ale já schvaluju. Schvaluju lidi podle toho, jestli ten jejich profil je aspoň trošku živej. Samozřejmě chápu, že pokud někdo začne sledovat můj YouTubeový kanál, na který, kde se proklikne samozřejmě do mýho Instagramu a založí si Instagram novej a já ho prostě neschválím, takže se mu to třeba nebude líbit, ale prostě sdílím na svém Instagramu dost soukromých věcí, takže já prostě si chci furt volit toho, kdo bude mý posty sledovat. A pokud se mě ptáte, jestli mi někdy na Instagramu bylo nepříjemno, tak ano. Tak ano, bylo to jednou a já si myslím, že o tom budu mluvit v jedný z dalších otázek. Vintage Rose. Lucí, zajímalo by mě, jaké různé účesy si nosila. Zda by si k tomu mohla do videa přidat pár fotek, jak jsem vypadala. Fotky určitě přidávat nebudu, na to nejsem dostatečně technicky dobrá. Klasika, že? Ale co jsem nosila? Jako já jsem opravdu žádný úplný harakiri jako na hlavě nenosila, jo. Já jsem měla do určitýho věku, jsem nosila mikádo, měla jsem vždycky takový jako středně hnědý vlasy, pak jsem se začala barvit na nějaký bordo a většinou jsem nosila jsem dlouhý leta ofinu, pak jsem nosila patku a můj největší vrchol účesových kreací bylo, když jsem se asi před 4-5 rokama rozhodla, že půjdu na úplně krátkou podkovu. Tenkrát jsem asi 2 noci nemohla spát, protože jsem měla vlasy už opravdu do půly zad. A nevěřila jsem tomu, že jako já bych se tak stresovala kvůli vlasům, ale byla to neskutečná úleva. Furt ještě můžete vidět, že mám vlastně jako tady vzadu vlasy mnohem kratší než vlasy vepředu, což nemůžete vidět, že jo, když tak to jako nevidíte, že jo. Ale tak to je tak jako všechno, já jsem jako nejsem moc experimentátor teda. Zůza Knorová se ptá, myslíš, že tě jednou přestane kosmetika bavit, že si řekneš, že už se malovat nebudeš, nebo je to láska na celý život? Tohle si myslím, že je láska na celý život. Nedovedu si představit, že se ze dne na den rozhodnu, že si na sebe nedám make-up. Dovedu si živě představit, že se ze dne na den rozhodnu, že si ten make-up přestanu kupovat v takových cenách, v takovém množství a takových značek, který kupuju teď. Ano, to si myslím, že prostě v průběhu života přijdou jiný priority, než si koupit paletku od Chanelu za 2000, a což jsem si teda nikdy nekoupila, takový příklad, ale já prostě se ráda líčím. Mýmu okolí se líbí, jak se líčím. Můj partner mě má rád teda nalíčenou i nenalíčenou. Je vtipný, že pokud si nevezmu třeba takhle červenou rtěnku, tak mezi nenalíčeným a nalíčeným vesměs nepozná rozdíl, čemuž se teda sama divím. Ale prostě pro mě líčení se je výraz a důraz na ženskost. A mě je smutno, když vidím nenamalovaný ženský. Není to o tom na sebe nakydat
tuny, já dneska, jo, linky, rozjasňovač, tvářenka, rtěnka, korektor, bla, bla, bla. Prostě do toho videa se člověk přišmrncne trošku víc. Každopádně si myslím, že je škoda, když chodí ženský nenalíčený. Stačí lehký bíbíčko, nahodit trošku řasenky, trochu líčka a nějakou jemnou rtěnku a pane bože, ty ženský vypadají o to líp. Myslím si, že je to škoda, pokud ženský nechtějí podtrhnout tu krásu. Petra Klikos. Šmajdi, mě by zajímalo, jaká je tvá vysněná práce. Vždycky to byla letuška. Letuška, já jsem to říkala už xkrát. Přijdu na letiště, vidím piloty letušky, já jsem v tranzu, na mě už nemusí nikdo mluvit. Miluju letadla, miluju lítání, letuška, vysněný povolání, jednoznačně, pokud by to mělo být něco reálnějšího, tak nějaký vedení někoho, dovedu si představit, třeba teď momentálně dělám na čerpací stanici, tak třeba provozní, jednoznačně to by bylo něco, co by mě hrozně bavilo a vím, že by mi to šlo. Ráda se ptá, co bys řekla svému 15-letému já. Já jsem si tohle otázku četla a napadla mě jedna jediná věc. Užij si dostatečně, než si najdeš svýho partnera na celý život. Asi tak. Není to o tom, že bych potřebovala ve finále něco dohánět, jako to vůbec. Prostě nějakým způsobem jsem prostě jakoby zadaná od 15 let. Ale věřím tomu, že by se každej, jak ženská, tak chlap, teda v tomhle případě jak kluk, tak holka, měli nějakým způsobem jako vyřádit, zažít si těch lásek trošku víc, nechat si párkrát zlomit srdíčko a zažít víc rande a víc motýlů v břiše, než pak si najde toho svého životního partnera. Asi tak. Eri Kip. Zeptám se na to, co mě napadá, a pokud je to moc soukromé, samozřejmě neodpovídej. Proč jste se rozhodli pro baráček? Jak dlouho stavíte a sežralo to víc peněz, než bylo v plánu? Pro barák jsme se rozhodli z prostého důvodu, můj přítel chtěl vždycky dům. Jak dlouho stavíme? Stavíme rok a půl. Sežralo to víc peněz, než jednoznačně ano, už teď jsme hodně přes limit. Jestli máme hypotéku, ano, máme hypotéku. Jestli jsme měli s mužem někdy krizovku a jak řešíme, když máme jiný názor, jestli ustupuji častěji já. Krizovek určitě bylo dost, my s mým partnerem jsme oba dva tak jako trošku jiných povah. Mám doma berana a vždycky ustupuji já. Vždycky. Kolik peněz by si brala jako ideální výplatu? Ideální výplatu? Mám oblíbený číslo 27. 27 tisíc si myslím, že by byla ideální výplata pro ženskou při normální pracovní době. Samozřejmě můžu říct 50, že jo, můžu říct 35, ale stojíme jako nohama pevně na zemi. 27 tisíc si myslím, že by byla ideální výplata. Připadala by ti zajímavá práce z domova, nebo potřebuješ práci s lidmi okolo sebe? Nedovedu si představit, že budu dělat práci z domova. Potřebuji lidi kolem sebe, jednoznačně ano. Máš někdy blbej den, kdy tě nebaví ani YouTube, kosmetika, nic takového neznáš? Ano. Já mívám takový stavy poslední dobou docela často. Takový to, že se ráno probudíte, máte z předešlýho dne naplánováno hrozně moc, co potřebujete stihnout a zjistíte, že se ráno probudíte a nechce se vám vůbec nic, jako kdybyste uvnitř byli mrtví. Mám takovýhle, měla jsem tyhle stavy docela často, proto jsem i měla jakoby čtyři dny dovči teď u babičky, kde jsem teda jakoby úplně vypla. A vlastně jste mohli vidět vlog z jižních Čech. A já si myslím, že tu stopku, kdy už cítíte, že to tělo jako nemůže, by si měl dát každý. Je nějaká věc, která ti připomíná dětství, vůně, místo? Jo, stoprocentně. Místo Albeř. Zase opět vás odkazuju na můj vlog, který vám teda dám dolů pod tohle video. Vůně. Miluju vůni. Miluju vůni. Jak se to jmenuje? Miluju vůni Libečku. Miluju vůni Libečku. Libeček dávala moje babička do polívky. Babička už tady teda pár let s náma není. A miluju naprosto vůni Libečku. A potom miluju vůni stopek od rajčat, takhle dokonce rajčata nakupuju, jo. Když přijdu do krámu, tak si nejdřív vezmu prostě ten keřík, očichám, jestli to voní prostě jako rajčata a pak teprve jsem ochotná ty rajčata z toho utrhnout a nakoupit. Miluju, mám spoustu vánočních vůní, které mi připomínají dětství. Vůně je pro mě
Nejsilnější vyvolávač vzpomínek, jednoznačně. Brambůrky nebo čokoláda? 100% brambůrky, já moc čokoládová nejsem. Já tu len hostujem, šmajdí, máš nějaký osvědčený výrobek na podporu růstu? Řas nemám. Když se podíváte na profil Hatko82 na Péťu, což je moje kamarádka, tak ona teď zkoušela nějaký sérum, je s ním hrozně spokojená. Já momentálně nějakých 10 dnů testuju nebo zkouším a dál budu testovat arganový olej od Sagrada Natura. Měl by to být ten nejkvalitnější arganový olej, který se dováží k nám do České republiky. Perfektně prý funguje na růst obočí a řas, takže pravidelně každý večer natírám. Tak uvidíme. Jajnaj Sanity, ahoj. Onehdy jsem poslouchala tvůj stream, kde jsi hezky povídala o tom, že jsi začínala na benzínce. To nemůžu to tady všechno číst. Jo. Moc hezky se poslouchali tvé zajímavé historky, co jsi zažila tady v Praze. Pověz třeba zajímavé střípky z benzínek, na které ráda vzpomínáš. Zdraví Račice, narozená taky 27.6. Krásný datum, že? Koukám, že se v ten den rodí sami krásný baby. Spousta zážitků z práce. Hele, ona je toho opravdu hodně. Ona je toho opravdu hodně. Na to by tyhle áskový videa byly krátký a úplně si nejsem jistá, jestli moje zážitky bych chtěla, aby byly navždy uchovaný na YouTube. Asi takhle. Proto je prostě ráda, si o tom s váma povídám ve streamech na Instagramu, kde to prostě po 24 hodinách zmizí. A ten, kdo jakoby opravdu o moje streamy stojí, tak si během těch 24 hodin tu hodinku času najde, pokud teda samozřejmě nemá moc času, a pustí si to. A asi úplně nechci, aby některý z historek byly vedený na YouTube tak dlouho. Kdy zhruba vidíte stěhování do Šmajdalfova? Stěhujeme se začátkem listopadu. Eriky se pýta ještě. Co ty a stárnutí? Vidíš to jednou na nějaký zákrok, oční víčka a tedy stárnutí ti nedělá vrásky? Absolutně neřeším stárnutí. Ježiš, díky bohu za to, že to takhle mám nastavený. Je mi to úplně jedno, jestli mám vrásky tady, Je mi to úplně fuk, fakt jako tohle je mi fuk, naštěstí teda. Jaký na to mám názor? Hele, já vám povím něco, jo. Teď odbočím úplně od tématu, ale včera jsem se na jednom z instagramových profilů dozvěděla. Se musím smát, jo. Prostě náctiletá slečna, možná už není náctiletá, tak mě prosím vás omluvte, která děsně jako propaguje ve svých videích a na svém Instagramu, jak se máte mít rádi takový, jaký jste. A tak aktuálně prostě asi kromě jako kůže na těle a vlasů má téměř všechno prostě nějakým způsobem upravený a umělý. Překrásná holka, o to je to víc smutnější. A včera jsem to dávala zrovna na Instagram, četla jsem si komentáře u fotky, kde si slečna nechávala mimochodem svý krásný rty upravovat nějakým botoxem nebo výplní. Nechci tady v tom lhát. A byl tam komentář. Proč nám říkáš, že se máme mít rádi takový, jaký jsme, když sama máš umělý vlasy, blablabla. A ona konkrétně pod to odpověděla, nesmíš to brát tak doslova, ale spíš s nadsázkou nebo něco takového. Já jsem na to úplně zírala a říkám, jak tohle to vůbec člověk, který ho sleduje desítky tisíc mladých děvčátek, vůbec může vypustit z pusy. Asi tak, no. Jaký na to mám názor? Každý samozřejmě svýho štěstí s trojicem, každý si sám se sebou může dělat, co chce. Ale přijde mi opravdu zbytečný u nádherný 20-letý kočky takhle extrémní jakoby zásahy. Tak jako jasně, můžete říct, že vyplnění rtů není extrémní zásah. OK, ale to, že má prsa velikosti medicimbalu, si myslím, že už je trošku extrémnější zásah. Ale říkám, nechci se jakoby do toho víc zabředávat, každopádně jsem vám chtěla říct aspoň trošku jakoby svůj názor, možná trošku z jiný sekce. Jestli bych šla něco korekčního, netuším. Vůbec nad tím nepřemýšlím. Jsem si sama se uspokojená. Ahoj, World of Beauty by D. Ahoj, Šmajdi. Jaká je tvá ranní rutina, když máš pracovní den?
Jednoduchý. Zvoník mi budí. Budík mi zvoní. Teď jsem si ho nastavila, holky, pozor. Na 4:30. A byla jsem v autě ve 4:55, což znamená 25 minut na to udělat ranní hygienu, obléct se, učesat se, nalíčit. Já opravdu všechno zvládám velice rychle. Nedovedu si představit, že bych se měla malovat 3/4 hodiny. Jo, fakt jsem na tohle to rychlá. Ahoj Lucí, ráda sleduju tvá videa. V jednom z posledních videí si říkala, že kdyby si nebyla líná studovat, tak by tě moc bavila práce záchranáře. Zajímalo by mě, proč a co tě na ní láká. Helejte, mě to jakoby tohle nikdy blíž nenapadlo. Dokud samozřejmě jsem neměla možnost ty lidi jakoby blíž poznat. Já jsem pracovala dřív teda na čerpací stanici v budově, ve které sídlila, bylo výjezdní místo nebo sídlo záchranné služby. A já jsem samozřejmě s těma lidma, s některýma z těch lidí se doteď bavím a znám se s nima 10 let. A jsou to přátelé, prostě od kterých posloucháte historky, jak to všechno jako funguje. Celkově víte, že jakoby miluju uniformy, tudíž mě to nějakým způsobem jako vždycky fascinovalo, vždycky mě zajímala ta práce. Díky Instagramu jsem měla možnost poznat Kačenku, Fioretu, o který už jsem vám vyprávila ve videu s Haničkou Pelikánkou, o tom, jak prostě tohohle člověka neuvěřitelně obdivuju. Líbí se mi lidi, co si tuhle práci prostě vyberou, tak musí mít velký srdce. Nevím, jak to říct. Nedokážu si představit, že tohle prostě bude dělat nějaký sobecký blbeček, i když mě teď něco problesklo hlavou, věřím tomu, že pár mých kamarádek se teď zasmálo. A prostě si myslím, že ta práce je hrdinská. Mně se to prostě hrozně líbí. Zachraňujete lidský život. Jezdíte nebezpečně prostě sanitkou, není to vůbec žádná legrace, setkáváte se s agresivníma lidma. Já sleduju na Facebooku různé stránky právě jako záchranných služeb a Modrá hvězda života a takovýhle, kde prostě se dočítáte ty příběhy, které se prostě staly, to neohleduplnost lidí na silnicích, kdy prostě nedávají přednost hasičským autům, sanitkám, kdy nevědí, jak se v daných situacích chovat. Sleduju, občas tam prostě přistanou takový ty krátký videa, na kterých máte možnost vidět, jak jakoby provádět případně nějakou srdeční masáž nebo jak podat tu první pomoc v určitých daných situacích. Je to hrozně zajímavý, nevím. Pro mě je to povolání hrdinský, mám spoustu kamarádů, který to dělají a známých a já je hrozně obdivuju. Hrozně se mi to líbí a fakt, opravdu, kdybych měla možnost se kdysi dřív rozhodnout, asi bych, a měla bych jakoby zpětně tyhle ty zkušenosti, tak bych možná do toho šla. Nevím, jestli bych byla schopná jakoby to psychicky všechno dávat. Tím si už úplně jistá nejsem, ale myslím, že by mě to hrozně, hrozně jako uspokojovalo. Co myslím? Musím chviličku. Aby jsme se cukli. Pokračujeme. Mně se vypnul délka záznamu. Míša Dudek se ptá, mám dvě otázky. Jak moc se stydíš před přítelem druhými a jak by ses nechala zvěčnit fotografiem na plátno? Před přítelem se logicky jako nestydím vůbec. Jak se stydím před ostatníma? Helete, ono se to bude zdát divný, ale já jsem stydlivý člověk. Jsem. Proto, ač teda jako jsem ochotná tady s váma jakoby mluvit na tisíce lidí do foťáku, tak prostě jsem stydlivý člověk. Jak by jsem se nechala zvětšit fotografem na plátno? Moje nejlepší kamarádka mě fotí často. Může se to zdát pro někoho až jako narcistický, jako proč ne, mě baví koukat na výsledné fotografie, baví mě, mě hrozně baví jedna věc, my jsme s mojí nejlepší kamarádkou hrozně propojený. Vždycky něco vymyslíme a já jí nikdy neřeknu ne, akorát třeba při posledním focení, kde jsme fotili teda už trošku odvážnější fotky, tak musím říct, že poprvé jí říkám, já se na focení vždycky těším, vždycky si to užívám, dneska se poprvé stydím a bojím, nebo tak jako byla jsem z toho nervózní. Ale ona ze mě dokáže, nechápu to, jak vždycky vycucat něco navíc, něco, co mě na, vždycky z každé série fotek, který spolu fotíme, jsou nějaký jedna, dvě fotky, které mě prostě úplně fascinují tím, co dokážou jakoby ze mě vyjádřit. Takže jako já bych se vždycky nechala fotit mojí Péťou, protože mě prostě dokonale zná. Yankee Candle, proč tyto a ne jiné svíce? Důvody, co si myslím o Village?
Hele, co si myslím o Village? Já tady Village mám, proč ne? Já jsem zamilovaná do Yankee, protože Yankee mi prostě nějakým způsobem sedly, Yankee mají nějakou tradici. Tamto ostatní už jsou prostě jako řekněme trošku jako napodobeniny, ale říkám, Village mám ráda taky, o něj krásně a já se jim určitě jakoby nebráním. Tyve, tady to je hrozně moc ještě. Lupalpe, moc vám to sluší, moje otázka je, do jaké největší změny, co se týká barvy vlasů a střihu bych šla? Asi bych v životě bych nešla na krátko na kluka, to nikdy, nebo do hola, jo. Ale asi bych nešla úplně jako fakt na krátko na kluka, ale jinak bych byla ochotná si na tu hlavu udělat cokoliv. Lenička se ptá, jestli věřím v duchovno ezoteriku, jestli věřím v osud, v karmu a tak. Hele, já ti holka nevím. Já furt jako věřím, že je něco jakoby mezi nebem a zemí. Určitě o nějaký duchovno, já jsem takový jako posránek, takže jako na nějaký duchy a tak jako to já říkám, já se nemůžu koukat ani na horory, já jsem podělaná, i když jdu pak jako na záchod, jo, jako ve svých 30 letech. Ale určitě jako v nějaký duchovno jo, ale nikdy jsem se o to blíž nezajímala. Ale Nička se ptá, jestli měl někdy na mě někdo blízký, přítel, rodina, kamarádky, blbý keci na moji postavu nebo povahu. Na povahu určitě, my občas jsme měli takovýhle výstupy s mojí ségrou, protože to, jaký vztahy máme se ségrou teď, rozhodně není to, jaký jsme je měli celou dobu. Myslím si, že čím jsme starší, čím víc se vídáme, že nám to klape spolu dohromady víc a ségra to určitě cítí tohle z toho úplně stejně. Že jsme si čím vyšším věkem i tím, že jsme obě dvě zadaný a obě dvě jsme se nějakým způsobem, nebo já jsem sklidněna furt jo, ale že i ségra se jakoby dala do takový tý partnerský pohody. Takže prostě nám to funguje opravdu čím dál tím líp. Já jsem za to hrozně šťastná, protože prostě sourozence máte jenom jedny. A takže jsme mývali takový jako docela, já vím, že spousta lidí z mýho okolí si ví, že jsem velice komplikovaný povahy, já už jsem to říkala xkrát, jsem komplikovaný povahy. Dokážu často být v celku sobec, což mi bylo vyčítáno několikrát, ale jsem takový ten jako nechtěný sobec. Já občas dělám věci, které si ani sama neuvědomu. Takže tak. A co se mý postavy týče, možná my jsme se, myslím, že o tom soukromě s Leničkou už bavili. Pár poznámek přišlo z jedné strany rodiny občas, ale na to si člověk postupem času zvykne. Co se týče lidí, kamarádek, měla jsem, a to je to, co se chci vrátit k tomu, jestli mi nikdy na Instagramu bylo nepříjemno, tak jsem měla jednou takový docela velký výstup s mojí tehdejší kamarádkou a s jejím přítelem na Instagramu ohledně mý jakoby postavy, kdy jsem na jednu stranu něco podělala já, a na druhou stranu přišel teda jako neskutečný kotel z té druhé strany a tenkrát a mně se to ani jako nedotklo. Já jsem věděla, že jsem silná, že jsem baculatá, takže jakoby vlastně to prostě byla realita. Spíš jako celkově, co pak jako následovalo, to nebylo moc příjemný. Takže tenkrát to byla jediná jakoby fáze na Instagramu, kdy jsem řešila jakoby problém, který se mě hodně dotknul, ale spíš jako ne kvůli tomu, že bylo útočeno na moje tělo, protože já vím, jak vypadám a jsem soudná, ale spíš, že jak to pak všechno degradovalo a jak se určitý lidi chovali. Takže spíš takhle. Takže Leničko, tak doufám, že ti tahle odpověď stačí a ty víš určitě větší podrobnosti, určitě jsme se o tom bavili. Lucinka Fashion Killer se ptá, mám otázku, zda si někdy uvažovala o smazání Instagramu, co si myslíš, že ti sociální sítě dali, anebo naopak vzali, měj se hezky. Jestli jsem uvažovala někdy o smazání Instagramu, asi ne, úplně o smazání. Přemýšlela jsem hrozně často nad tím, že bych, mě prostě, já tam mám už skoro, já tam mám prostě hrozně moc fotek, jo. Já mám aktuálně na Instagramu, prosím, přes 3000 fotek. Já si nedovedu představit, že bych to jako... Já jsem udělala ten krok, že jsem si udělala před nějakým rokem, rokem a půl soukromý Instagram, tudíž se mi na něj úplně každý nedostane. Tak to je takový krok, který já jakoby beru. Ale co mi sociální sítě dali? Dali mi spoustu přátel. Opravdu tím myslím jako přátelé. Není jich 30, ale jich pár. A jsou to lidi, kterým když zavolám o půlnoci ubrečená, protože mi někdo ublížil, tak mi ten telefon zvednou a vím, že
vím, že teď se v tom dotyční poznávají. A já jsem hrozně vděčná za to, že jsem měla možnost je poznat, za to, že mám možnost se s nima vídat. A co mi vzal? Vzal mi čas, to je jediná věc. Instagram je velký žrout času, takže jednoznačně čas, ale to je všechno. Luďka 707, můžeš doporučit nějaký růž s dobrou výdržou z drogerkové kosmetiky? Hele, netuším, já moc teď růž předpokládám, že je rtěnka, že? Hele, já doporučuji Revlon HD, ten lip stain. Jo, ten, který mám focený na Instagramu milionkrát, mám dvě barvy, včera jsem ho nosila celý den, bože, to je držák, já to miluju, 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 miluju. Myslím, že se jmenou HD Velvet, nebo mat, HD mat, netuším, ale je to úplně perfektní. Klárka Bořická se ptá, mě by zajímalo, jestli dalo vašemu vztahu zabrat stavení baráčku, jednoznačně ano, stavení baráku chce velký, velký nervy, takže jo. Ano, a tohle by bylo z Ask Vyhoda všechno, já jsem úplně voleskla, úplně mi holý zártěnka. Kdybyste se chtěli zeptat, co mám za rtěnku, tak mám matnou, tenkou Sephoru, rtěnku klasickou, myslím, že je to 20, netuším, myslím, že jo. No, tak se mějte krásně, uvidíme se zase u nějakého kosmetického videa. Ahoj!